No. Samozřejmě všichni čučíte na Fortnite. A dneska budou problémy. Pokusím se to hrát na klávesnici, ale nezaručuju, že to zvládnu. Пако Мендес. Это он снял у Дока квартиру на Марбл-стрит. Надо быть осторожней. Может, он и есть убийца? Hello. Vítej. Tak jdeme na to. Takže nejdřív to zkusím myšou. Doufám, že to půjde. A musíme, pardon. Ježíš, já nechci tu prsatky. Vítej, Bishop. Počkej, že by se měl jít. Je to takový nemotorný, mně to připadá na tom. Zvyklý ovládat tom ovladačem už. Vyhni. A pokud budete chtít, tak samozřejmě dneska to nebude hodinu ani 2, mohlo by to být i díl, abych se pohnul kamsi hodně daleko. Jo, ona se ostříhala. Uhni. Zatím žádný, kde bych mohl něco udělat. Nejspíš půjdeme nahoru. Vyhni. Super. Jak je možné, že bude horší kvalita dneska? Ale nepatrně doufám. Zatím všechno běží. Dám ti pusu, když mě tam pustíš. Pust mě tam. Běžte dolů, tady nemáte, to je VIP. Já to vzdávám. Pak vám nekecám, že to je počítačová hra, jo, vidíte? Je to port, tak kdybyste náhodou nevěděli. To dám líp na ovladači než takhle. OK, jdeme do toho, pojď. No, už se probuď. Super. Můžu otáčet i kamerou. Já nejspíš mám jít za DJem. Barman, jasně. Бармен. Может, он подскажет, где искать Пако? Jo. Barman mi může pomoct a říct si, kde je DJ. Barman je tamhle. Hej, barmane, ty víš vždycky všecko, tak pojď, barmane. Řekni, kde je Pako. Я ищу Пако. Пако Мендеса. Что? Пако Мендес. Знаете его? Еще бы! Он мой босс! Он сидит там, в VIP-зале! No tam jsem právě před chvílkou. Ne, nebyl jsem. Aha, tak to je Окей. šéfik. Спасибо. Díky. Lidi, malý moment, já vám trošku přidám zvuk. Protože tady to trošku... Tak, 907, -8. Kdyby náhodou to moc zřvalo, tak určitě mi řekněte, díky. Tak, a je. Už do toho hrabat nebudem. Takže jdeme za šéfem. Boss. Šéfem. Za panem šéfem. Ale tam má určitě ochranku. Mistr. Jo. Počkat. Бармен сказал, что Пако в вип-зоне. Já musím do VIP zóny. У меня дело к Пако. Не получится! Мистер Мендес просил не беспокоить! Pan Mendes chce mít klid. Tak já musím asi něco udělat, abych ho zaujal, takže nejspíš ona bude tancovat. Upozorňuji vás, že to hraju tím způsobem, že jsem to nehrál. A zase bych se tam mohl vetřít, že jo. A tam nejde, že ne? Sejmem tu brunetu. Dobrý, snědám.
to pódium je čistý, takže já bych se tam mohl dostat. Já nemám na to hadry. Nějaká převlíkárna. Žádný otázky. Похоже, Пако любит, чтобы девочка была прелесть какая глупенькая. Jo, teď ti líbilo, co? Ty pust mě tam. Mě zastaví, že? Простите, посторонним нельзя. Začnu tam nemůžete, pokud vás nepozve. Může být nějaká šatna. Takže počkat. Jdem na dámy, určitě se něco stane. A dáme záchod? Jo, pojď mi věci, holka. Ty Может, tancovat. потанцевать перед ним, показать себя. Охранник Пако никого не пропустит без его разрешения. Надо что-то придумать. Takže je důležitý, aby ona tam Чтобы поговорить с zatancovala a já Пако, se tam... придется сменить стратегию. Já se Надо tam найти dostal. место, где можно переодеться. Tak. Se tam vrátím. Pojď, pak to tady je. Okay. Očičky. Roztrhají si šaty a bude to dobrý, holka. Víc se načilujem. Určitě ne. Minky máš sebou. Ниже вырез, больше ног. Ne. Přesenku. Ježíš, to ti vypíchnu oko, holka, to jako sorry. Ty si, jaká je to jehla. Mám strach. Jo, jo. Tuškou. No, už to vypadá lépe. Takže rozepneme si bluzu určitě. Lepší dekolt. Mažení. Nějak ještě další věc. Sound. Dneska pojedeme anglicky, co vy na to? Jo, na to bylo. Je loud. Španělsky, italsky, německy, anglicky. Ne, netrhej si to! Jako vážně? No? No, nevypadá zasmarně. Ale to vepředu se jí nepovedlo. Něco? Tak ještě si to rozmažem. Aj karamba. Horní red. Dělejte, jak to udělali kysáci, nastříkej na sebe buchví, co? No. Celou pleťovou masku bude. No, hurá. Tak, a teď už to můžeš ze sebe setřít, ne? Pudr? No, co tam máš? Paní a dámy. Ona je ozbrojená. Tak můžeme vyrazit. Zrovna mohla vzít nějakou sukni, mini sukni. A na záchod nemůžem? A co ten hádr? Ne.
Se vyčurat by to chtělo. To je tady. Kondomy. Tampony. I na pánské asi nemůžu, co? Fakt? No tak, se můžeš podívat. Tam jsou stejně jenom ptáčkové, kteří zpívají. Třeba pan DJ by tam mohl být. DJ více plic. Tak, trsej. Doufám, že to zvládnu, jestli tam je nějaká akce. Ne, nemám odvahu. Ukaž se, co v tobě je. No, už má zájem. Pozor. Tak kruť zadečkem, ano, správně. Jedem. Hej, přizvíš sem, prosím tě, pojď sem. Ta holka, co tam teďka vylezla, taky pozvi. Hej tu? No jasně. Hej, já nechápu, že oni tam... Hey, you! Hej ty. Mně se nechce. Občas jakože nemluví. It's your lucky day, sweetheart. The Je boss to wants to tvůj invite you to his šťastný table. den. Můj šéf tě přizval, můžeš jít k němu. Hey, thanks for accepting my little invitation. You know around here, honey? I think I would have noticed you before. My name's Paco. Mé you? jméno je Paco, a ty? Madison. Madison. I'm Madison. Jsem Madison. Ah, I like the Líbí way se you mi. move, Madison. Jak se You're pohybuješ, making me Madison? all hot under the collar. Well, maybe we can continue this conversation somewhere more private. Oh, Wow. sure, baby. Yeah, come with me. Takže teďka mu nakecala to, že s ním chce jít do soukromí, do soukromého bytu, nebo prostě kanclu, pokoje, berte to jak chcete. A to bude určitě tam nahoře. Jo, jasný. Takže kde to bylo? Nalevo, že jo? Vyhni se! Rád bych třeba utíkal, ale ono to vážně nejde. No vidíš, teďka už jenom koukáš, jakou má sukni, hochu. Nemůžu? Čkat? Přepudrovat nos, určitě. I go in, Dobrá, and I jdeme talk to na the to. gun, and I get out of there before I get into big trouble. Everything's gonna be all right. Everything is going to be all right. Všechno bude v naprostém pořádku. Kdyby se to náhodou zvrtlo, tak tady má tu svoji pudřenku. Jenom doufám, že mi neselže zase prst. So, welcome to my little kingdom. Vstup do mého malého království. Hej, ty ryby vypadají docela famózně. I'll take that. Just get in the way of the good Nebudeš things. potřebovat. So, show me what you can do. Take it all. Slowly. Tak pomalinku Take it all. tancuj. Já chci mluvit, ale. Could we just Než bych si talk promluvil. first? Oh, we don't need any more talking, baby. I'll talk Ne, já now. nejsem na keci. Show me what you can do. Ukaž se mi. A tak drink. Could I have a drink Dáme si spíš little drink, drink. prosím. to break the ice? Malej, You already jenom broke malej. the ice. Let's get wet. Come on. Do your thing, girl. Tak mi odejdem.
I'm sorry. Omlouvám se. I think there's been a little misunderstanding. Look, I'll just go. No harm done. Another time. I think it is Řekl you jsem who ti, are že se máš misunderstood, slíknout. honey. Ukaž mi I'm ten tired of svůj wasting medík. my time. It's now or never, baby. I never take never. Jo, nikdy mě nikdo odmlouvat nebude. Tak bože. OK, když už to má být sexy, tak to bude sexy, co? Gamma, já nevím, jestli si... Jo, to jsem minule zasvětloval, že jo. Tak. Doufám, že tam nebudou nějaký FH reflexy. Medium. Textury. Vysoký. RT. Jasně. Uvidíme, co to provede se streamem. Já nevím, vážení a milí, já nevím, fakt. Chce to čas, Do what it takes, Mad. musím něco Play for vymyslet, time. abych se dostal k ty zbraní určitě. I'll puke if he so much as touches me. Tak co bude? Vážení, já nevím, jak to mám províct, abych nedostal sexuální podnět. Jo, co to bolí, au. Víte, jak to bolí, baseballovou holí? Počkat, v čem já to mám puštěné? Vážení a milí. Jo, to je... Bude asi tohle, že? Je to ono? Nebude ono. Hej. Taky není ono. Takže by tady? Jo. Bohužel chvilku musíte vydržet. Když tam nebude nic sexuálního. Moc sexuálního. Tak vám to pustím. Think of something. There's got to be some way out of here. Dobrý. Když už to má stát za něco. Jsem lesba. Okay, lesba. Nechci. Já jsem to nestihl. Maybe if I told him I'm a lesbian. This is no time to start getting funny. Tak, lampa. The lamp. Vezmem ho If lampu. only I could find some way to grab it. Oh, I know. Začni tancovat, ať se dostaneš blíž, no. Zabavit ho a oblbnout. Může si to... Kej plácne po zadku, ne? Sweet cakes. You got it going on. Jo. Lol. That's what I call kicking butt. You go, girl. Už jsem se like... Takže určitě ho, jasně, že ho Okay, svázala. Act 2. Let's hear Loverboy sing. Daj mu facku, ne? No, co mám udělat?
No tak, větší. Ještě. Že udeřit jako správná chlap ženská. Ah! Už přišel si k sobě, hochu. Proč jsem svázaný? Oddělej mě, ty If you potvoro. call out, I'll kill you. Chtěl jsi mě zabít. Got it? Shit. What you Do want? prdele. O You co rent an jde? apartment on Marble Street. I want to know why. An apartment? I don't know what you're talking about. You Potřebujeme to z něj. fucking bitch! I'm gonna Lidi kill mě you! zabij, ty potvoro. You haven't got the balls, lady. But Myslíš, you're že se gonna bojím know malých balls kurvy? when I cash up with you. Nestojíš mi za to určitě. Is everything all right? Je všechno v pořádku, šéfe? Otevři. Tak otevřem, no. Yes? Ano. Where's Paco? Kde je Pako? Omlouvám I'm se, sorry. ale teďka he can't momentálně come to the door nemůže. right now. He's all Je... tied up at the moment. Oh, Oh, I see. jasně chápu. Byly tam dvě možnosti určitě, že by ho vzala ke dveřím. If you value those prized balls of yours, Paco, then it's time for you to talk. Oh. Takhle se natáčí What you Evropa doing? 2. Stop it! Oh, ah! Nebojte What se you lidi, doing? ona ho drží za židli, jo. Oh, ah! What you doing? Stop it! Přestaň. Stop it! I'm only getting started. How Přestaň, about some pokud mi more? to všechno řekneš. I never set foot in that apartment. I gave the keys to some guy. He said he needed a place. He had money. Ježišky, já nejsem What was chobotnice. that guy's name? I don't Řekni know mi his name. jméno. I swear. Ah! Nezná ho. Ježiš, co máš ještě? Ah! Jak se v tom Shepard! vyžívá úplně? His name is John Shepard. That's all I know. I swear it. Shepard. There, that wasn't so hard, was it? Nebylo to tak I těžký, really že? appreciated this romantic moment. Děkuji za romantickou chvilku. See you next time, lover boy. Aj. Tak jo, teďka se určitě musíme vypařit. Tady s touhle pusinou. Kam musíme, protože musíme. Time to get out of here. Šéf byl I got him. spokojený. Next time he'll think twice before he takes a cute chick up to his office. On How about that? You didn't do too badly now, did you, girl? investigace. Well, that was a pretty good way of getting a guy to spill his guts. The name he gave me. John Shepard. John Shepard je Could that mrtvý be the name of the přece. killer? Guess I'll soon find out. Jmenuji Johna Sheparda. Nejdřív v podstatě ale vypadnu. Hni. No tak, ženský, neumíte tancovat, aniž byste udělali prostor. Můžu si jít ještě zatrsat? Že super stream, tak někdo není tady. Já se těším na to solo. Demo nemůžu mít, protože mám zakoupenou hru. To je taky port z konzole.
Tak co pak bude? Neplakej, venku prší. Jsi v pořádku? Ethan. Are you alright? Zjistila jsem, že... Informace. Zabil I killed a man. muže. Zabil jsem muže. I had no Nechtěl choice. jsem. I had Nechtěl no jsem. choice. You're not the origami killer, Ethan. You're not responsible for those murders. I can prove it. That changes nothing. Saving Chci Sean is all zachránit that svého matters now. syna. Shona. Cenzura! Kiss. Ano, mám se líbat. Tak vážení, tohle je biologie. Chemický proces. Budeme opakovat. Ať má aspoň něco hezkýho. No tak. Já se z toho rozpláču. Nechte toho. Já... Mě to baví opakovat. OK. Doufám, že to tam nebude jakože... Jinak toto není určené pro děti, abyste si mysleli, jo? Je špinavý prádlo, jak si ho musíš sundat. Tady máš divný fáče. A pohlaď ho tak, hodná holka. Pardon, já jsem si vyprdnul. Nech toho už. Hej, nechtěl sundat to tričko. Mohli bychom to zakončit novým. Ale sudy. Je jim teplo, tak se zahřejvaj, kdyby vás to zajímalo. To se asi zamaskovat dá, co? Ježišmarja. Ty někdo z vás prdněte. On je spálený, skoro ho to už kvařilo a tady jako kdyby mu nic nebylo. Ježíš, dudliky. No, konečně normální scéna. To bylo jen tak o to. Prsa můžete ukázat. Prsa má každý. Odejdi od něj. Smíme jí zbudit, jdeme pátrat po Seanovi. Že to tak je? Jdeš pátrat po Seanovi? A můžu si k ní lehnout zpátky, zůstat tady celou noc. Tak ne, no. Počkat. Učíme si na WC, to nejde přece. Hele, voda! Viděli jste tu pohádku? Na nějakým motelu. No, jsi krásnej. To má fakt místo kůže.
vzpomínám, tohle tenkrát byla revoluční hra. Počkej, kam se to otáčíš? Určitě věci. Nebudeš vidět v zrcadle, nebo je to nějaká chyba? No? Ne? Tak my můžeme odejít bez věcí. Na to jsme nepomysleli. Jak včera s panem detektivem. Oblíkni se. Ve starým... Abych řekl, že o tom ví. Ve starý zastavárně on tam umírá. Tak se na to podívejte. Když už to dali na počítač, proč tam není český dubbing? To by byla bomba. Co to je? Nosorožec, chrobák? Lighter, Rainbow Light, 961. Já se tam nechci podívat. Počkat, jsou její kalhoty. Máš modré boty? Kde se ukrad? Moment. Kde něco ještě je? No. Hele. Že bys na něco přišel? Podle mě mu to tam někdo podfouknul. Když chci říct podstrčil. Jo, to je ten foťák. Ona ho fotila. Ona tam byla poblíž. Teďka si bude myslet, že to je ona ten origami. Zabiják. No já si to teda myslím taky. I should have guessed. All this time and I Sledovala had mě no celou idea. dobu. Ethan, what's the matter? To ne, o co jde? I thought I meant something Ty to jsi you. mě sledovala celou Listen, dobu. Není to tak. You're a pretty good nurse for a fucking journalist! Já Ethan, I wanted to tell you, but What kind of Okay. article were you gonna write? Hledala My jsem life tě. with a serial killer? No. How I caught the origami killer. Maybe you'll get a book deal. I hope it was fucking worth it! Hej. Ethan, it's not what you think. You lied to me, Madison! All this time you fucking lied to me! I thought you wanted to help me, but you're only thinking of writing a fucking book? Kdybych byl už naštvaný, kdyby mě někdo špehoval, pak bych si myslel, když hledám svýho syna. It's true. Je to sprostý. I'm a journalist. Je to jenom žurnálový. And I knew that you were the father of the boy who had disappeared, and I wanted to cover the story. No moment. Dobrá, tohle jsem nechtěl. Sounds. Kušuj. Mně se to líbí v té ruštině a v polštině. Tomu je aspoň trochu rozumět. Then I saw what you were going through to save your son. And I understood how much you love him. I wanted to tell you the truth, but I couldn't. I was afraid that you may not believe me. I was afraid that you'd ask me to go. All I want is for you to find your son alive. And when it's all over, I want to be with you. Počkej, odkopne, ne? Reakce. Ты солгала. Я верил тебе, а ты лгала. A ty jsi mě lhala. Я не смогу больше тебе доверять. Už ti nebudu víc věřit? Я Эй. понимаю. Tomu Прошу, nerozumím. прости меня. A měl Если jsem jí... можешь.
že jestli ji můžeš odpustit, no. Jste si to užili, váleli jste se, ochladili jste, pak jste usli na posteli, tak všecko v cajku. Neměl jsem být negativní. Мне здесь больше нечего делать. Я возвращаюсь домой. Jo, neví, co má dělat, tak pojedeme domů. Надеюсь, он сможет доказать, что невиновен, и найдет своего сына. Počkat, on to je její syn? Ne. Vážení Amelia, já se pletu teďka momentálně trošku. Ona vlastně ten origami zabiják, já už to trošku jako... Někdy to chápu víc a někdy míň, ale tak to k tomu patří. Ona hledá svého syna, který ten origami zabiják ho asi zabil a proto je s tím, že jo. Nebo chtěla bejt, no. A já jsem to trošku deranknul. Ještě nejdeš? Dobrá. Я не держу на него зла. Он имеет все основания не доверять мне. Но я не лгала ему. Jsem to nemyslela zlé, no. Ale baba to je? To musí nechat uznat. Дура. Какая же я дура. Он простил бы меня, если бы я призналась раньше. Já byla stupidní, hloupá, důra. Důra to znamená, kdybyste to náhodou nechápali, je to něco podobného jako hloupá, že věřila, důvěřovala. Poza, v podstatě to stejný. Určitě mám jít k mašině. A tady se něco bude dít. Proč se tady řadí? Etane, musíme tě zachránit. Копы. Они разыскивают Итана. Сейчас начнут обыск. Do prčice, jak já se tam dostanu? Dostat se rychle k telefonu. Takže. Ale jak? Vlez tam. Hezky nenápadně. Ну же, ну какой там номер? Ježiš, jaký to bylo? 211? Черт, не в этом. Nebylo ono. 209. Dělej. Черт, не в этом. 207. Стоять! Stoj, ani se nehni. Ty tam nezdrhej. Teďka se bude lidi skákat, to jsem viděl v traileru. A ještě si zlomí nohu. Ну же! Он уходит! Он убегает! Держите! Он убегает! Смотрите, он на балконе! Oběhněte, to je na balkoně. Pojď, Etane. Kudy? Tam to nejde. Tak nahoru. Стоять! Hop. Tudy se protáhni. Možná rychlejší by to bylo. Rybička! Jo, to si pamatuje z dětství určitě.
Hráli si na honinu a on zatím vyhrává. Policie, zastav! Oh, ne! Dělej! Nechci, aby mě chytili za nohu. Nahoru nebo... Nechaj ruky tako. Ruce nad hlavu. Лучше не рыпайся. Vzdej se. Ты окружен. Nevzdám se, skočím. Вот дерьмо! Jo. Přece bych nezachránil takhle syna, že jo? Pojď. Jeho syna. Stoj! Jste v pořádku? Vytlačovaná, přetahovaná. Эй, ты совсем долбанутый? Čertu. Bys ho nejradši zbušil, viď? Ale bohužel máš smůlu. Takže další bonus je odemčený, teďka půjdeme za detektiva, možná to bude navazovat na ten včerejší stream, ten stream part, tu 4, kde vlastně jsme byli v tom, ty zastavárně. 11:43 odpoledne, večír, Scott Shelby. Pane Shelby. Takový shedlop. Teďka neotvírej, určitě tam někdo bude. Лорен? Простите, Скотт. Зря вы не послушались, мистер Шелби. Ай-яй-яй. Предупреждал же, не лезьте в это дело. Ваш сын серийный убийца. Скольких он должен убить, чтобы вы его сдали? Горди не подарок, но он мой сын. У вас нет детей, мистер Шелби. Вы не в силах меня понять. Сами напросились. Расследование окончено. Ještě se ani končí. Já jeho do pasti určitě zavolala. Počkej, co to čucháš? Svoji ruku. Už zase jsem v autě. Ach jo. Loren. Nepočkat, až se naplní. A vyrovná se tlak. Aha. No tak pojď. To bylo ochlup. Лорен, очнись! Loren, probuď se. Uchází nám kyslík. Jo, ne. Ne. Si rozsvítíme, ne? Jestli chceš zapálit cigaretu? Do prčic. No, nevím, no. Je hodně silný lano. Počkej, to jsem měl klikat. Tak to bouchni, kopni do toho! Nebo se utopí!
otočit. Лорен! Лорен, очнись! Probuď se. No je to v háji. Počkej, to jí tam necháš? Tu stochu. No jí tam nechal, normálně jí tam nechal prostě. Ублюдок, я тебя убью. Jo, zabil si. Bastard. Je nemanželské děcko, jo? Po starou řečeno. Někdo přivdaný a tak dále. Začíná to být hodně... Aj. Jo, projď tou bránou. Se mi gusta. Musím si to vyříkat. Colombo v akci. Lidi, hry jsou dobrý, ale ve skutečnosti je to něco jiného. Tohle je Matrix. Nebo... jak bych se dalo říct... Sama hlava. Nespomenu. Mad Max ne. To nebude Mad Max. Tohle je super aimbot. One shot. Došly ti náboje už, ne? Vlastně tam jich je 32. Назад! Не подходи! Стреляю! Střílej! Nefunguje. Сраный урод! Hajzle jeden. Прошу, не убивай! Prosím, nezabijej mě. Máš smůlu. Тварь! Лорен мертва! И все из-за тебя! Стой! Kvůli tobě je Lauren Умоляю mrtvá. тебя! Přestaň. Это твой придурок сын убивал детей! Он мастер оригами! Нет, он не виновен! Он не убийца! Не убийца! Že to není zabiják? OK. Jo, co mám dělat teďka? Ты чертов лжец! Говори правду! Нет! Jo. Пожалуйста, не бей меня! Pěkně lžeš, frajere. Máš poslední Не šanci, знаю, tak я dělej. клянусь! Neznám Ничего ho, не знаю! neznám ho. Нет! Умоляю! Я скажу! Я все тебе скажу! Tak jo, nechal jsem ho žít. Všechno ti řeknu. Tak povídej, dělej. Горди ищет развлечений, понимаешь? Он захотел подражать мастеру оригами. Он похитил парня.
Слишком долго продержал его под водой. Несчастный случай. С каждым могло произойти. Он хотел поиграть. Горди признался. Он так плакал, так сожалел о случившемся. Что бы он ни сделал. Ti máme věřit, jo? Горди мой сын. Gordy je origami zabiják, chápu to správně. Кому он нужен? Что? Co? Да тот убитый мальчик. Кому он нужен? Уличный сброд их, как собак нерезанных. Ах ты, дерьмо собачье. А как же Джон Шепард? Зачем носить цветы на могилу? Мне принадлежала стройплощадка. Не могу забыть. Ношу цветы на могилу уже 30 лет. 30 лет. У Джона был близнец. Что с ним стало? Не знаю. Вроде бы отдали другой семье. Его мать, Všecko neví. наверное, знает. Ее зовут Анна. Ty tam mluví něco o Shepard. mámě? Это Лорен. Жалкая шлюха. Ты быстро ее забудешь. Lучше работай на меня, Шелби, я хорошо плачу. Jo, už radši přestaň hovořit, nebo tě sejme. Не смей марать ее имя. Слышишь? Не смей. Víckrát neříkej její jméno. Мое сердце. Сердце. Moje srdce. Скорей. Kde jsou Мне нужны léky? таблетки. Tam v ящике. Tam jsou v šuplíku? Takže vážení, kdyby tady někdo byl a byl by tak hodnej a napsal, nebo možná píše, já se vám omlouvám. Můžu kroutit hlavou, protože teďka jsem si neto. Fejku, zduř, vítej. Mám ho nechat skápnout a odejít? Teda podle mě to půjde, pokud tam seš. A nebo ho mám nechat žít? Dát mu pilulky? A nebo bejt prostě bestie a nedát mu pilulky? Jednička, že jo, dvojka, že ne. Odejít. Chce odejít. Чертов ублюдок. Пусть подыхает. Zas budu horší než on? Он убил Лорен и получил по заслугам. Zabil Loren a zaslouží si to. Takže dát mu pilulky nebo nedát mu pilulky? A kámo, já si nedám. Ne. Dobře, já mu je dám. Pomoc, nepomoc. Если позволю ему умереть, стану таким же, как он. Přesně, jestli on umře, budu stejný jako on a vlastně v podstatě horší. Tak já mu pomůžu. Я не могу позволить ему умереть. Já za to nemůžu. To je nevídaný, co se v téhle hře děje. O věcech, kterých nevím. Jo, je to ono, no. Jaký propad snímku menší. Pátek. 9 hodin a 7 minut ráno. Já chci tu motorku, ne tu ženskou. Nemocnice, recepce. Že ona má sexy zadek.
A je celá sekce. Здравствуйте, могу я видеть Анну Шепард? Распишитесь, пожалуйста. Tak jo. Вы, наверное, родственница. Да, что-то вроде того. Se podívat za О, она так Shepardem. рада будет видеть вас. К ней же никто не приходит. Nikdo У k нее němu болезнь nechodí, Альцгеймера. no to tedy Почти ничего не šoudu. помнит. Но ей будет приятно, понимаете? 19-я палата, в конце коридора. 19. Spasibo. A říkala jsi doprava? 19. pokoj a doprava. To najdu. Počkej, paní sestro. Můžu se tě zeptat? Štípnem kytky, ok. Neštípnem, škoda. Já bych to do té hry přidal. Tak reálně. Mně se líbí vždycky, když oni dělají tyhle ty hry a používají ten cap motion, nebo jak se tomu nadává. Přesně nevím. 18, takže to je tady naproti. 17, 15. 16. Tak to bude ještě tady vzadu, to je nějak divně rozstříděný. 20. 19. Jsme tady. Pardon, lidi. Миссис Шепард? Pane Shepard? Что, пора принимать лекарства? Они Нет, Шепардова. миссис Шепард, я... Вечно забывают про лекарства. И о чем они думают? В другой больнице всегда давали вовремя. А здесь... Chudák baba. Takže... Jaký? Меня зовут Мэдисон Пейдж. Я журналистка. Вы Jo, не расскажете мне о novinářka, вашем pardon, já se vám omlouvám. Мне не нравится больница. Еда здесь совсem невкусная. Slušný jídlo. Nic víc nechce babička. Ale že by si to rozmyslela. Другой ваш сын, миссис Шепард. Брат-близнец Джона. Как его звали? Какой еще сын? Jaký že У меня syn нет другого сына. У меня не было детей. nemá drogovýho syna. John. Вы помните Джона? Мой Джонни. Он такой хороший мальчик. Je to zabije? Миссис Шепард, ваш сын может быть причастен к убийству. Вероятно, вы можете рассказать что-то, что поможет расследованию. Вы новенькая? Где мое лекарство? No nevím. A kde je jeho bratr? У вас был сын Джон, и у него был брат-близнец. Принесли лекарство? Пора пить лекарство. Karambit. Я знаю, что случилось тогда в Карнаби. Вы помните? Карнаби, говорите? Я, кажется, жила там много лет назад. Денег у нас тогда совсем не было. Еле сводили концы с концами. Вспоминайте, миссис Шепард. Брата Джона отдали приемным родителям, когда случилось несчастье. Вы помните фамилию приемных родителей? Я просила их принести телевизор. Они сказали, у меня нет на это денег. Жалко. Bez televizoru Я mi люблю nic смотреть nesdělíš. телевизор. Ok. Ваш сын в беде, миссис Шепард. Он совершил что-то ужасное. Его надо найти. Вы понимаете? Что-то ужасное, мне ли не знать? Он ни разу не пришел ко мне. За 10 лет ни разу. Za 10 let u ní nebyl Úžasno ani zabývat jednou, rodnou natož se mať. na ní podívat, no to je velice sprostý teda. Takže John Shepard nebude vrahem, nebude to origami zabiják. Máme tam ještě nějaké otázky? Nemáme. Paráda, no. To je fajn, to je velice dobrý. Vážení a milí.
Babička už nám asi nic neřekne. Ale... Tak jo. A nebo jí máme zapnout telku, že jo? Budem tam chvíli s ní. Vyplať se, vymaluj se, všecko, co potřebuješ. Kde je? Zabiják. Prosím, sedni. Jo, je to hezky v klidu. Может, эта женщина мать убийцы. Надо как-то заставить ее вспомнить. No, kdyby si vzpomněla, tak ho může zastavit. A jméno, počkej. Чтобы она вспомнила фамилию приемных родителей, мне придется просидеть с ней несколько дней. Шон Марс уже погибнет. Takže poslední. N nebo An, já nevím, co to je. Нет смысла тратить время зря. Стоя здесь, я ничего не узнаю. No dalšího nic nebude. Počkat. Pak máš tady, babičko. Počkat, nechoď tam. Origami. Вы сами сделали эти фигурки? Мои бумажные зверушки. Дети так любили играть с ними. Я научила своих мальчиков их складывать. Да, мальчиков, миссис Шепард. Джона и... Как звали вашего второго сына? Второго сына? У меня был один сын. Крошка Джонни. Malý Johnny? Malý Johnny je zabiják? Pol. Počkat, další otázka. Нет смысла тратить время зря. Стоя здесь, я ничего не узнаю. Takže já bych řekl, že jsme blízko. Hele. Jo, to tam bylo. Žába, to tam byla, myslím, taky. Nějakou stoupu by to chtělo. Jo, ale co je s detektivem FBI? Tak zkusíme si to složit. To jak to mám držet a zároveň mačkat šipku, to je blázinec tohleto. No, to mě podělej, kozu. Jo, tak zase jak chobotnice. Babičko. Голубичка. Люблю оригами. Нет, это не моя любимая. Miluje origami. To není ono? Dobře. Ale já tu knihu nezavřel. Vlastně jo. Tak, kolibřík, tyjo, to bude něco těžkýho, že? Tam je. No tak, pojď. Já bych ve skutečnosti prasknul jak meč, který je starý. Tak co, babi? To je správný, nebo to bude ta žába? Люблю оригами. Нет, это не моя любимая. Jo, tohle není moje oblíbený. Má ho ráda, ale není to její oblíbený, jakože. Počkat, to už. No tak, já chci k té knížce. Jsem. Ženská! A povel. No proto.
Pes. Je dnes. Tak znova. Virtuálně se učit origami je docela složitý. I normál. О, вы тоже умеете складывать собачек? Мои детки любили оригами. Я учила их складывать. Джону нравились собачки. И каждый он называл Макс. Макс, Макс, Макс. Он всех называл одинаково. Я пыталась убедить его придумывать им разные имена. Но он все равно называл каждого песика Макс. Странно, правда? Takže Max skládal pořád psy, chápu-li to správně, počkat, a tady už nic nebude? Ne. OK, babi. Tak vyprávěj. Pamatuješ si? Кажется, это работает. Вспомнила си. Надо найти, что еще ей можно показать. Ještě něco dalšího bych jí měl ukázat? Нет смысла тратить время зря. Стоя здесь, я ничего не узнаю. No, tak tady asi tratím čas. Jo. Ale já bych jí pustil tu televizi. Když si sednu zde ještě. Нет смысла тратить время зря. Стоя здесь, я ничего не узнаю. Není dobrý. Nemáš tady babi něco ještě? Ohela. Вам редко приносят цветы, миссис Шепард? Нет, а я их люблю. Мой сын знает, что я люблю цветы. Он мне их принесет. On je přinese, ono já se nabídlo, že vlastně donese kytky a babička nebo jeho matka spíš říká jako tím způsobem, že její syn ví, jaký to jsou vlastně kytky, jaký má ráda kytky. Nič? Vezme šupl. O, pak to tam je. Babička se nedívá, tak lupnem fotku. Это ваши дети, миссис Шепард. Джон и его брат. Это они? Они хорошие детки. Отец совсем не любил их. Вечно пил. Jejich otec věčně Нелегко им chlastal. жилось на свете. No. Ožralo to bylo. Jasný. Ty zásuvky, jak se tam všichni šklebě, jako když si vezmete. Můžeme si omejt nohy. Tak ne, no, nohy ne, dobře. Память возвращается к ней. Пожалуйста, вспомните. Nesmí přestat, aby si vzpomněla úplně na všechno, no tak to si děláš srandu. Tady mám ještě dalšího udělat. Pane sednem. Нет смысла тратить время зря. Стоя здесь, я ничего не узнаю. To je hezký, ale já už to vím. Jeden z těch bratrů bude asi origami zabiják, ale ne John. Nemůžu jí fakt pustit televizi. Ne. Dobrá. Já už asi nic nenapáchám. Babi. Dobře. Bude mít radost. Nebo zlost. Kam jdeš? Víme si Pepsi Colu. Já teď ty kytky štípnu, počkat. A ona mi poví víc. Kde byly ty kytky tamhle vepředu?
Миссис Шепард рассказывает вам о прошлом? Она почти ничего не помнит. А иногда вспоминает странные вещи. Воспоминания всплывают, когда она видит что-то знакомое. А она говорила о сыновьях? Сыновьях? Вообще, она часто вспоминает Джона. Кажется, он утонул. А она не вспоминает о другом сыне? А разве он у нее есть? Она не говорила. Родные часто навещают ее? Вы единственная за все 10 лет. Ей можно показать ее вещи, так она вспоминает о своем прошлом. Может, у вас получится? Спасибо за совет. Китки potřebujeme. Она сказала, что любит цветы. А какие? No, jediný kytky, který jsem tady viděl, takže ona se bavila se sestrou a já vám to zhruba zkusím přeložit. Jednou vybavuje si něco za 10 let, takže já jí tam šoupnu kytku. A jinak, že ji tam nikdo nenavštívil z těch synů. Už tam je fakt dlouho. Ale jinak, že si moc nepamatuje. Držíš jak kus klacku. Je to tady? Si spleteš vchod, ok. Ne! Ženská, já chci jít tam, ne tam. Vím, že to zabere. Já bych řekl, že jo. Какая милая орхидея. Дети любили орхидеи. Я выращивала их во дворе. Děti měly rádi orchideje. Когда Джон погиб, я Он приносила taky, ale když орхидеи umřel. на могилу. Počkat, ona mu donesla Я kytky так na hrob. плакала тогда. Я уже потеряла одного ребенка, а теперь у меня забирали второго. Это ужасно. Vaše rodina? Приемные родители, миссис Шепард. Вы Potřebuju to помните jméno. фамилию людей, которые забрали брата Джона? Řekněte to. Они были Kdo ho очень zabil? милые люди. Я приходила к ним. Сначала я часто навещала сыночка. А потом я заболела и перестала приходить. Он, наверное, подумал, я забыла о нем. Подумал, что я совсем разлюбила его. А имя, миссис Шепард? Как его звали? А я любила его. Неřekne Если бы to. вы только знали, как я скучала. Прошу, Анна, вспомните, как его звали? No řekni mi to. Подойдите-ка. Odejděte. Jo, pojďte blíž. Jako vážně? Máme tucha. Fakt jo. Že by to byl Ethan? A nebo ten policajt? Tak proč to za celou dobu neřekla? Vemte si, kdyby to řekla, tak už by neumřelo tolik dětí. Jo, a náš pan FBI je naživu, super. Poslední later. 24 v pátek odpoledne. 6:30 večer. Oh. Jo. Nezdá se vám to, nebo se to zdá jenom mně, že ta chodba se prodlužuje? Je to ne? Ne, že budeš mít depresi zase. Oh. Jsme na té adrese tam, co předtím. Další zkouška. Последнее испытание. Последний вопрос. Готовы ли вы отдать жизнь за сына? В этой склянке смертельный яд.
Он прикончит вас ровно через 60 минут. Выпив яд, вы получите последние буквы адреса. Вам хватит времени найти сына и попрощаться с ним, но после вы умрете. Можете выпить яд или уйти. Vybor za vámi. Vyber si, co chceš, takže v té sklenici je prudký jed, který funguje asi 60 minut, jestli to chápu správně. Kde jsou kamery a já teďka musím najít nějakou adresu nebo něco. A abych zachránil svého syna a dostal další. Jsem řekl adresu? Abych zachránil syna a dostal... jsem se to nějak za to zaplet. Takže hodinky bych si rád, prosím. Nejde to víc otočit? On to má vypít. Ne, počkat, já to nevypiju. Já to budu muset vypít. Počkat, ne, my chceme zachránit syna. Dobře. Smrtelný těžký jed, který funguje hned. A deprese, díky ve očích. На телефон отправлены последние буквы. Máte poslední souřadnice na svém telefoně. Rose Eld 852. Я сделал то, что был должен, Шон. Скоро папа спасет тебя. Že jestli tam nebude Sean, tak je to zbytečný. Má na to hodinu, aby ho zachránil. Jinak jeho syn umře. Policia. Mně se začínají lidi klepat ruce z toho až. Я до сих пор не нашел сына, а время уже на исходе. Гребаный шифр, гребаный адрес, мать твою! Должен же быть какой-то выход. Nějaký ingredience. Se řeknu takhle hloupě. Nebo jinak. Tady musí být nějaká stopa. Vítej, pane Stanley Eriksone. My v doku. Под этот шифр подходит несколько разных адресов. Господи, они разбросаны по всему городу. Я уже не успею объехать все. Přeházený písmena. Rose L Street. Počkat. Jo, tam co? Já musím sem. Времени у меня хватит только на один адрес. Если Шона там не окажется, то все, конец. Pojedem tam a zjistím, jestli tam je nebo ne. Už zobral jsem taxíka. Ресторан. Ресторан, мать его, это не тот адрес. Все погибло, я все испортил. Боже, бедный мой Шон. Бедный Шон. Špatná adresa, nejsme na špatný adrese. Tak, jsme na špatný adrese.
Tak ho někdo ho tahá za ocásek, že jo? Čo ne? Jdu hrát poprvé za něj. Держись, Джон! Я за помощью! Ты держись! Давай скорее! Вода быстро прибывает! Я бегом! Сейчас вернусь! A není pravda, teď tam zmrzne, bude podchlazené během chvilky. Держись, брат! Я приведу помощь, и тебя вытащат! Надо скорее бежать за помощью! Джон же утонет! Он утонет! Папа! Надо привести папу! Только он может спасти Джона! Tak zkusíme dojít státu, ale já nevím, kudy jsme se sem dostali. Надо найти кого-нибудь! Вода поднимается! Джон захлебнется! Мама работает слишком далеко отсюда! Я не успею привезти ее! Тут никого нет. Некого звать на помощь. To prostě najít. Kdy to nejde? Počkat, tady já se musím jakoby vrátit zpátky. Jakoby, ale určitě. Ve který potrubí to bylo doprčit. Tačko! Не, ožralej, ten nepůjde. Пап, скорее! Джон свалился в трубу! Он Выметайся отсюда, бля! Отстань от Идем меня! за мной, пап! Идем! Джон утонет! Джон утонет! Так одним Jen se прожорливым utopí, ртом dělej станет putce меньше. do prčic. Пап, пап, пожалуйста! Джон утонет! Джон Ты утонет, меня папа! слышал? Mě neslyšel. Tahni. Пожалуйста, пожалуйста, пап! Prosím, Вытащи tati, Джона! prosím. Pomoc to Johnovi. Я просил Джон, но он не слушает. Не хочет идти. Не умирай, Джон, пожалуйста. No tam nakonec strčí, ne? Не забывай обо мне, Скотти. Šumřel. Že vážení a milí, John umřel, cca řekl bych, že mu je tak 12 let, 12-13 let, utonul. Po nezdárném snaze ho zachránit jeho bratrem. Kvůli neschopnému vožralovi. Je smutný hodně. Nepláč. Jdeme spálit důkazy, nejspíš? Telefon nehoří, ne? Hej, kdo to je? Jo, to je tam ta ženská. Tam bude smrdět. Jsou ty origami.
Já už to chápu, tenhle detektiv je vlastně bratr toho Johna. Je všechno tak propletený, dobře. Alan Winter. To je strašný. Zápisník, aby se nikdo nic nedozvěděl. Jak to mohl udělat? Jste viděli? Že on je vrah? A už se nedivím ani, že tu ženskou tam nechal. Za svojí matkou ani nedojde. Hej, on jí odpojil. To si říkáš detektiv, jo? Tak to je pěkně krutý. No jo. Pátek 6:36 odpoledne. Jdeme za pánem. Vykopnem to pod sem zpátky. Hej, aby se ty holce něco nestalo, jako. No nic. To prčit málem. Tohle jsem vážně jako lidi nečekal. Но мастерство не пропьешь. Jsem to šikovná holka. Velice to šikovná. Квартира мастера оригами. Здесь наверняка можно узнать, где Шон Марс. Sean Mars je zabiják. Už by zabíjel děti? Počkej, pojď sem, kam jdeš, ty? Он работал в полиции и отлично знал, как именно будет происходить расследование. No tak na policajta nebo detektiva se to moc nevztahuje, že jo? Hej, viděli jste to tak úhledně? Zdaj schrupnem. Tajný vchod. Nebo místnost. No, ten inhalátor a máš výhodu. To tady jako je. No tak se postav tam, jak máš.
Léky žádný. I balgin akorát. OK, to je všecko. Když už tam šmejdíš, tam je už je jedna. Tak by se tam mohla i vyčurat, ne? Ale to se nedělá. O, já jsem vynechal jeden stolek, super. Nic zajímavého. Najdeme, on to spálil, jinak by byly důkazy a já bych řekl, že ona by to tam donesla. Takže určitě skříň půjde, jo. Полицейская форма. Доверяйте, дети, полицейским. Они шли за ним, как агнцы на заклание. Tak schováváš ty mrtvé děti. A tam je to dutý. Doprčit. Pojď. No. Olejme se. Mrazák? Nebo co to je? Orchideje pěstuje. Hele, a tady to bylo napsané na tom stroji, že jo? Počkat. Tak. Шон Марс. Этот псих смотрел, как он тонет. Какой-то колодец, постепенно наполняющийся дождем. Медленная смерть. Осталось... Черт, нужен пароль. Neznáme heslo. John? Není... Orchidej. Taky ne. Origami, to by se dělo, že jo? Že to origami zabiják? Ne? Max? Max. Shepard. Ne. A je... Так ты узнала мою маленькую тайну? Довольно, Скотт. Ты убил всех этих детей, чтобы найти отца, способного спасти ребенка. Заткнись! Ты ничего Skvapni, не ty понимаешь. něčemu nerozumíš, ničemu. Rебенок еще жив. Его еще можно spasti. Je ještě Отпусти možnost его. ho zachránit, Не поступай, pust ho, как твой nic, se ne, отец. nic neřekne. To je jasný, že jo? Иди туда. Běž dovnitř. Ajaj. Že teďka mám možná šanci najít ještě to heslo. Rain? Ne! Ne! Ani jednou se netrefil. Tak Max. Вот оно. Макс. Так Джон в детстве называл своих бумажных собачек. Jo, Это еще všechny что ty такое? psy. Адрес. Наверное, там спрятан Шон Марс. Скорее, нельзя терять ни минуты. Počkat, ale jak já se tam dostanu? Otoč to, ještě tady máme nějaký důkazy. Cestu musíme najít, určitě vždycky nějaká cesta je. O. Co s tím? Ne, to je moc tvrdý. To je taky moc tvrdý. Co je? Jo, oni tam pouští plyn. Musíme rychle pryč. No tak. A pozor. Holka se s tím neprdí, že? Jako vůbec to neslyší.
Ne. No, hurá pryč. To nebude tak easy. Že on to podpálil. Tak vylez oknem. Já to mám držet. No! Dej, uhas to. Ačko. Ježišmarja. Znova. Ve skutečnosti byste neměli tolik šancí. Tyve, co dál? Tady uhořím. Já to nevidím. Ke dveřím běž! Ježišmarja, vypadni oknem nebo něčím. No, jsem říkal, běž oknem. Jo, teplej vzduch. Слишком высоко. Я разобьюсь, если спрыгну. Должен быть другой путь наружу. Ježí, lepší mít malou šanci. Žádnou. Kurde. Jak si tím oknem? No teďka už to nejde. No. A dýcháme se kouře, super. Ne, to ovládání je trochu retard, ale dá se to. Bude horký, ne? Tu ještě propanový bomby. No tak to je fajn. Tady to okno je totiž níž, to je jasný. Ale do prči, za to zase neudělal pomalu. Я разобьюсь, если спрыгну. Должен быть другой путь наружу. Takže ní, Emilia, skočím skočit, ano. To je žebřík, nebo co to je? Au. To bylo nevyhnutelné asi. Informace nepředáme Ethanovi, aby zachránil svého syna, nebo aby ho zachránila. Asi se měl utíct dveřima. Takže Čičinka je pěkně mrtvá. Tady máme toho origami zabijáka. Zdali se nepletu. No jo, zvraty jsou tady pěkný. Ochu, už se nekoukej dokola. No super, a jdeme dál. Stejně si myslím, že ona to přežila. To nebylo tak vysoko. Jako fajn. Když otvíráte okno, tak byste měli nejdřív jedno rozbít. I když oheň stoupne. Protože pokud nemáte moc velký čas. Ježíš, tady to bude hodně složitý asi, co? A pak druhý zkusit to otevřít. A pokud šáháte na kliku, tak byste měli... Měli byste... mít něco v ruce. Мастер оригами убил 9-ю жертву. Тело Шона Марса было обнаружено сегодня на пустыре на севере города. Ответственный за расследование капитан Лейтон Перри подал в отставку.
Takže on umřel. Полиции все еще не удалось выяснить личность так называемого мастера оригами. Преступник по-прежнему на свободе. С прискорбием сообщаем, что в ходе расследования трагически погибла Мэдисон Пейдж, журналистка, освещавшая дело мастера оригами. Hej, oni to hodili na ní. Počkej. Takže bych měl pravdu s tím metanem. Ušklebuje se. Počkej, jak to, že jsi to přežil po tom jedu? Ne, on nebyl zabiják. Tak asi dohraju špatný konec, co? Nestřílej se, nemá to cenu, dej si radši hašlerku. Já jsem neměl vyskočit tím oknem s tou buchtou. Журналистка Мэдисон Пейдж была похоронена сегодня на кладбище Чарити Кросс. Вся страна скорбит о ее трагической гибели в ходе расследования похищения Шона Марса. Все ее коллеги отдают дань уважения этой храброй девушке, пожертвовавшей жизнью в поисках правды. Я Бритни Сандерс для ACN. Все, Бритни, снято. Класс. Поехали отсюда. Вся эта напыщенная дребедень уже в печенках. Ať si to napíše nějaký blbec, ok. Tady máme pana ředitele na policejní stanici. Его похоронят через 2 дня в богом забытой дыре где-то в пригороде Вашингтона. Я должен присутствовать по протоколу. No, это bude sepisovat, že? У нас с Джейденом были разногласия. Конечно, я понимаю. Žádný problém. Сэр, у меня остались его очки, куда их теперь? Pane, co s těma brýlema? Ему они ни к чему. Jsou k něčemu? Делай с ними, что хочешь. Takže kolik lidí mě tady zemřelo za ten stream? 3? No nasaď si to. Pochopíš to, dělej. Když to je pakoš. Takový hezký brýle, abych si je nasadil. Že by? Zkus to, dělej. Hustý, co? Jsem něco ještě opnul, že? Jo, tohle ve skutečnosti by bylo epický pro mě. Ale nevím, čemu bych věřil. Máte si, že byste slyšeli a viděli tohleto. Prostě přírodu jenom. Kde pohoří, vítr a tak. Jsi mrtvej! Že by Washington. Jo, a vrah se nám tady prochází, jako kdyby se nic nedělo. Nebo ne? Nebo jo? Že vážení a milí, já bych řekl, že jsem celý Heavy Rain dohrál na počítači. Moje dojmy jsou smíšené. Ale jsem spokojený, že jsem si to mohl zakoupit.
Takže tady máte rekapitulaci. Všecko, co jsem já provedl. A co jsem udělal špatně. Mohlo to dopadnout i jinak. Zkrát děkuju, že mě podpoříte, nebo že mě podporujete i na Twitchi a někde jinde. První bitka. A zase se budu s váma těšit u něčeho jiného, třeba Rine se to jmenuje, myslím. Je to adventure, puzzle adventure. Budu tam běhat a Liška mě bude pomáhat. No a co k tomu dodat? Jo, užil jsem si to. A doufám, že i vy. Že se zastavíte třeba při něčem jiným, třeba i na YouTube. Zanecháte komentář, nebo i takhle normálně při streamu. Dohrání mě trvalo 1:48. Jinak to vyšlo na 5 streamů. Ještě se můžu teda, až doběhnou titulky, podívat na nějaký ty bonusy, co tam jsou. Mohl jsem zachránit vlastně i syna. Jí jsem mohl zachránit. Ale rozhodnul jsem se špatně. A vy se dokoukejte. Ještě se pak juknem, já to už komentovat asi nebudu. Na ty bonusy, nebo bych to nechal na příště. Ono možná to bude jenom nějaká galerie nebo něco takového. Pokud jste hru Heavy Rain nehráli na počítači, vřele doporučuji, dá se pořídit na Epic Storeu. Teďka myslím za 10 euro. Nebo 19, možná je to míň. To je jako kdybyste koukali částečně na film. Já si pamatuju, když jsem hrál Acta X, já vím, že to, do toho nechci kecat. Ale tady bych to mohl mutnout, teď to tam nehraje, když už kecám. No stejně na YouTube bude problém. Tak. Acta X, jestli vám to něco říká, tak na PlayStationu. Dřív bylo. Pak jsem našel někde port. Nedá se to fakt skipnout. A tam jste se taky rozhodovali. To byla první hra, taková jakoby filmová. Havok, to si vzpomínám, to jen spolupracoval na Tony Hawkovi, že jo. Jinak, dubbing jsem použil polský, chvilku anglický a ještě ruský. Ten byl nakonec jako. Titulky jsem dával asi od druhého streamu. Pokud tady něco není, tak je to samozřejmě na YouTube. Některé věci jsou tady a některé tam, anebo je to částečně i tady. Já bych to rád skipnul, ale to je tak všechno. Víte co? Já to udělám asi trošku jinak. Jestli ty titulky nedoběhnou, protože těch autorů a těch, co na tom spolupracovali, je strašně a strašně moc. Takže bych vám ukázal ty bonusy někdy jindy, no. Třeba při dalším streamu, nebo tak nějak, že pojď. To nejde zastavit, tak nejde to ani přeskočit. A titulky nejsou špatný, že? Tak už by měl být konec.
Vy jste tam teďka mohli vidět rok 2019, 2018 dělali ten port na tohle. A kolik jich tam je. Grafika osobně je o dost vylepšená ve všech detailech. Akorát to ovládání podle mě zůstalo na tom portu úplně stejně. Je takový občas neforemný, než si zvyknete, a na klávesnici z myše jsem to zkusil 2krát. To jsem zahodil a zase si ovladač. Protože jsem nevěděl, co mám stisknout jako první. Sony Computer, no to je super. Studio z Japonska. Konishiwa, vaše a tak dále. Mě zajímají taky ty bonusy a to extra, co jsem otevřel, a něco jsem určitě neotevřel. Jo, teďka vám to ukazuje, jako kdyby to běželo na konzoli. Event Edition PlayStation 4. Jak nová konzole, nebo spíše obě konzole, jak Xbox, tak PlayStation 5, už budou mít počítačové komponenty, ale budou nějak speciálně poupravený, takže to bude stále ještě tak nějak konzole, ale high-tech, a měla by PlayStation stát kolem 30 nahoru, základní standardní edice. Je to jenom, že jsem si tak nějak fuj, tady byl poměl. No, už to dojede. Vypadá, že už je konec, já vám tam teda zvuk nedávám. Jo. Zvláštní poděkování. Takže asi takhle. Tak pojď. Memory, Fry, Normand. Tak. Takže. Teďka se juknu na to extra, když už dojeli ty titulky, asi 3 minuty to běželo, že? Co tady máme? Jaký je ten bonus? Concept arty, concept art, všecko concept art. Třeba něco hratelného by tady nešlo. Back, no. Tak bože. Co máme v extra? Ježišmarja, ono tady nic není. Já nevím, jestli jsem na extra nebo na bonusech. Jo, to je bonus. Počkat. Já nechci bonus, já chci to extra. Nebo to mají braný jako extra, co vy na to? Dobře, tak si ještě pokoukáme. Co tady? Motel, toho motelu vlastně pak šli. Pár rozhodnutích, tady byli třeba ty policajti. A ona odjížděla, oni tam přicházeli, ten SAF, nebo jak se tomu říká, speciální jednotka, toho Etana zatknout. No, je to pěkný. To se vlastně celý příběh, polovina příběhu odehrává. Ne úplně, ale to je jedno. Mě docela překvapilo, když já jsem mohl se poprvé vymočit na záchod. A tady jsem byl, to je hnedka na začátku. Vážení a milí, já to řeknu asi tímhle způsobem, zopakuju to, jo. Pokud jste to nehráli, zahrajte si to, moc krát děkuji, že jste se dokoukali a že jste tady byli. Pokud jste nevěděli ode mě celou live sérii, prostě v pártech, nebo nazývejte si to jak chcete, třeba let's playem živým, let's playem na živém přenosu, tak se podívejte na YouTube, je tam celý playlist. Toť všecko,
A dneska vás bude čekat ještě nejspíše jeden stream, ale až tak zhruba za hodinku. Teďka já se půjdu napapkat, takže zduř a zase někdy.